Partnerem zpravodajství mobilné CZ z veletrhu IFA je Alza.cz Ahoj u našeho dalšího rychlého video pohledu z IFA 2017. Tentokrát se podíváme na stánek Alcatelu, který tu krom svých vlajkových idolů představil i dva telefony řady A7, tak se na ně pojďme podívat. Nejprve se podívejme na menší 5,5 palcový Alcatel A7, který je vyroben z příjemně texturovaného plastu a na zádech najdeme i čtečku otisků prstů. Celý telefon je navíc ozdoben zlatými doplňky a na přední straně se můžeme setkat i se stereo reproduktory. Nechybí 8-jádrový procesor, 3 GB RAM či 32 GB úložiště. Potěší také přítomnost LTE 16 megapixelového fotoaparátu, 8 megapixelové přední kamerky s bleskem a pak samozřejmě nesmíme zapomenout ani na obří baterii s kapacitou 4000 mAh, která se bude nabíjet skrz micro USB. Telefon se opravdu pohodlně drží a vzhledově také neurazí. Na náš trh se dostane na přelomu září a října za zhruba 6000 korun. Větší A7XL poté nabídne pro Alcatel velmi populární 6-palcový Full HD display a také má stejně velkou baterii LTE, 2,5D sklo Dragon Trail, čtečku tisků prstů a navíc přidává i kovové tělo. Právě na kových zádech najdeme poté hlavní tahák XL, kterým je pro Alcatel první duální fotoaparát. Ten slouží čistě pro vytváření bokeh efektu pomocí hlavního 12-megapixelového fotoaparátu a sekundárního 2-megapixelového senzoru. Přičemž Alcatel přidává i pár hravých funkcí a filtrů, které můžete pro své snímky využít. Alcatelu A7XL se dočkáme na našem trhu koncem roku za nějakých 7300 korun. A touto cenou končí náš rychlý pohled. Já vám děkuji za pozornost a nezapomeňte sledovat CZ pro další novinky odsud z Berlína.